Portál Skrytá pravda dne 4.7.2024 uveřejnil článek Petra Pokorného s názvem Neuvěřitelně drzí Rakušan dozimetr. Označil opět SPD za xenofobní. Takže kriminální strana Dozimetr, pardon, Rakušanova strana STAN, je prý už křišťálově čistá, zatímco Okamurova strana SPD má tak opoziční názor, že to soudce musí pochopit. Nekonečně drzá strana, která zločiny přemění v banality a protesty opozice málem jako vyvraždění nevinátek. Nekonečně drzí Rakušan, který zavelel k likvidaci jiného názoru zvráceněji než bolševická totalita v roce 1948. Takže se očekává, že Rakušan ještě vydá rozkazy, aby nepohodlní politici z opozice byli odvedeni do uranových dolů či rovnou do věznice Pankrác. A proč se vlastně zdržovat nějakými soudy, kteří soudí dle práva a nikoliv podle nařízení Rakušana nebo Biskoudelky? Stačí přece, že se ukáže na Jindřicha Reicha, na Tomia Okamuru a soudy musí držet hubu. Strana pro s Jindřichem Reichlem byla odstavena jako opozice v roce 1948 a strana SPD Tomia Okamury otazník. Ministerstvo vnitra podalo odvolání proti soudem nařízené omluvě opozičnímu hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD za to, že vnitro označilo SPD za xenofobní. Ve středu to uvedla Česká televize. Ta drzost soudu. Podle nepravomocného rozsudku obvodního soudu by se ministerstvo mělo omluvit za to, že stranu ve své zprávě o extremismu za druhé pololetí roku 2020 označilo za xenofobně zaměřenou populistickou skupinu a přisoudilo jí dominantní úlohu při projevování předsudečné nenávisti. Podle ministerstva soud chybně zhodnotil důkazy. Ministerstvo vnitra podalo vůči předmětnému rozsudku odvolání a to z důvodu, že obvodní soud pro Prahu 7 dospěl dle ministerstva k nesprávným skutkovým zjištěním, řekl mluvčí ministerstva Ondřej Krátoška. Kdo bude platit další soudní řízení? Ministerstvo vnitra a kde bere ministerstvo peníze na prohrané soudy? Přece i od členů SPD, jejich rodin a dětí, které platí daně. Proč prohraný soud neplatí osobně Rakušan či Biskoudelka ze svého platu? A jak to souvisí s křišťálově čistým dozimetrem Rakušanem? Dvojice obviněných, Pavel Dovhomilija a Zakaria Nemrach, uzavřela se žalobcem Adamem Borgulou dohodu o vině a trestu. Vyplynulo to poté, co státní zástupce v pátek podal obžalobu v kauze Dozimetr, v níž obě jména figurují mezi 9 obžalovanými. Státní zástupce současně podal v téže věci témuž soudu ke schválení 2 dohody o vině a trestu, uvedl Borgula, když informace o podání žaloby zveřejnil. S tím, že schválit dohody musí ještě obvodní soud pro Prahu 9, k němuž obžaloba v kauze Dozimetr směřuje. A co ti zbývající náhodně zemřeli? V kauze Dozimetr je 5 mrtvých. Michalík skolaboval z horka, Adam sebevražda, Horák vypadl z okna, Gotval při policejní kontrole, Křivka sražen z kola. Takže vlastně klid, skoro nic se nestalo. Jen ten Okamura s Reichlem drze kritizují Evropskou unii a tím znáší předsudečnou nenávist, protože o této partě z Bruselu máme mluvit jen s velkou úctou, jako to bylo k UVKSČ, kdy tato strana byla stranou státostranou. Tolik celý článek od autora Petra Pokorného. Že zprávy kolem se točí jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole v profiringu a v očích máš pot.
chci se znova zvednout, zaujmout postoj další rána, našla si cíl. A ty k zemi padáš a ten volský postroj sundáváš z posledních sil. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo obcí, to je sem diktátorů. Vynadličtí demokloci, vám do usurpátorů. Lid nazývat chátrou, popřít pravdu svatou, to je váš agilní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet, z vaší práce sami zloděj, lenochalu. Dávají se do knížku, ti, co rudou mají knížku, s vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Zakážou ti názor, krásla dají ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, všichni víme, kam to zbylo, začnu hledat svazáckej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a půzujete. S nálepkou eurobrance, otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volat, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů.